Okay. Devo studiare gemme. Ciao. Un trilo. Sami. Di Kaitin. E di Sami. Trovi i buonini. Fabio, bene. Ovečky sám. Vynikající ovečky sám, si dávám. Je to fakt pohle. Je. Povíčka jenom. Je. Je dobré, je. No bem. E foi bonito aí, tchau. Pouco da chess. Aí tudo bem, tudo bem, que é tudo já assim. Já me esqueceu do inimigo. Eu acho que sabe. Takže je to fakt pohoda. Non si può più fare, eh no. Subscribe. Tak ten sám byl tady vynikající. Byl fakt dobrý. A raždem se sám teďka tady lidi rozloučím. Takže byte lidi komentáře lajky dobrý. A raždem se sám rozloučím, tak se nimejte. Jsem za to poslední, tak sledujte lidi. Jsem za to bus. Mějte se, čau. A dejte komentáře, lajky, a mějte se lidi. Už jsem sami lidi a režim, tak sledujte lidi. Jsem za to bus.